Zdravím, takže z začátku jsme moc nechodili na útoční a obranní doskoky. Nebyli jsme tvrdí na balónu, ztráceli jsme hodně balóny. A ke konci, když už prostřídali ty lepší a dali tam ty horší, tak už jsme byli tvrdí na tom balónu, chodili jsme na ty doskoky, faulovali jsme a to jsme měli. A to je všechno. Tak já navážu na to, co mě Tomáš nahrál s těma faulama. Ve své podstatě samozřejmě bylo to o tom, že jsme chtěli hrát tvrdou obranu, se které občas fauly samozřejmě pramení. Není to tak, že bychom za každou cenu chtěli samozřejmě soupeře faulovat. Nicméně tento zápas byl pro nás skvělou prověrkou. Určitě to byl, řekl bych, nejtěžší zápas tady na turnaji. Potkali jsme se s opravdu výborně individuálně připraveným týmem, především v útoku hráči Interu hráli velmi kvalitně na balonu, dobře atakovali vnitřní prostor, s čím jsme měli velký problémy a právě ta naše malá obranná aktivita jim i umožnila řadu snadných košů a nájezdů. Prostě naši hráči musí pochopit, že čím dál jsou od svého útočníka, tím je to pak těžší ta obrana. Takže věřím tomu, že v závěru zápasu to pochopili. Je pravda, že tomu přispělo prostřídání soupeřovi sestavy. Nicméně byl to nějaký start, který nám doufám pomůže do dalších zápasů. Co se týče našeho útoku, tak velký problém nám činila velmi aktivní a agresivní obrana Interu. Často jsme ztráceli balony, neudrželi jsme ten míč, byli jsme hodně měcí. Často naše přihrávky byly tak z kategorie U10, U11, takže soupeř měl mnoho zisků. I v tom driblinku jsme ztráceli velmi často balony. Ale pro naše kluky to byla super prověrka a proti velmi, velmi kvalitní a rychlé obraně, takže hodnotím zápas z tohoto pohledu velmi pozitivně. Co nám dělalo veliký problém a naopak to pro nás byla ukázka, jak má vypadat útoční doskok, tak to byla aktivita hráčů Bratislavy právě pod naším košem, kde ve třech až někdy pěti hráčích opravdu chodili za těma míčema, měli hlad. To nám chybělo, my jsme často vystřelili a čtyři hráči koukali na trojce. Takže věřím tomu, že se z tohohle zápasu poučíme, že nám dají řadu zkušeností a určitým ocením pro náš výkon si myslím je i to, že vlastně soupeř odehrál většinu zápasů v té své nejsilnější sestavě, což beru jako naše ocenění, že jsme mu byli relativně rovnocenným soupeřem. Mít samozřejmě rozdíl ve skóre je poměrně vysoký, ale hrálo se nahoru dolů. Bohužel nám chyběla ta tvrdost, kterou pravděpodobně neodstraníme jedním zápasem. Musíme na tom zapracovat na tréninku, ale právě tohle jsou ty důležité zápasy, které nám pomůžou, si myslím, tu tvrdost v sobě najít. Já si myslím, že tento zápas byl celkom dobrý. Mali jsme dobré šance a i zlé a celkom dobře to dopadlo. Super bol silný, takže dobře jsme si aj zahrali a celkovo tento zápas bol dobrý. Tak ja by som povedal, prvú štvrtinu sme začali trošku nekoncentrovane. Nemôžeme sa vyhovárať, že bolo 8:30 ráno. Na niečo sme sa dohodli, neplnili sme, tie pokyny sme nesplnili, tak sme si predstavovali. Časom sa to zlepšilo a zlepšila sa naša obrana a dali sme nejaké ľahké koše. Som rád, že sme vyhrali tak kvalitným superom.